Jiskra je ve fázi vývoje a jako skládáme, máme, dejme tomu, 5 věcí, ale zatím nevíme, kam nás to posune nebo kam to půjde. Jako všechno vzniká víceméně na zkušebně, takže kam se to vyvine, sami se necháme překvapit sami sebe. Ještě ne, do studia půjdeme až někdy v srpnu, takže máme, dejme tomu, půlku materiálu hotovou. Jako je tam cítit jako určitě nějaký vliv, jako nějaké takové té alternativy, jako moderny, takové toho moderního metalu, že jsme se od toho do metalu posunuli kousek dál, nebo že jsme té nálepky ne, že by zbavili, ale je to někde jinde. Škatulky, které tam jsou popsané, nebo někde ty si vymysleli novináři, jakože oni muzikanti, a my jsme o to, aby jsme ty škatulky jako zbourali, jakože. To fakt není náš vymysl, jakože nás někdo hodil do ranku doom metal, dobře. Ta muzika, když jsme začínali v těch 90. letech raných, tak prostě byla na výsluní a určitě nás inspirovala všechny. A nechám mluvit o muzika. No, tak já k tomu zase mám tolik co říct. Myslím k tomu, že jsem tam nebyl tak dlouho. Ale tak určitě jako ty vlivy tam byly patrné, jako v té době jsme si jezdili Gathering, Anathemu a tady ty věci, takže já si myslím, že každý muzikant, jako který u nás hraje, svým způsobem jako individuálně a každý si jde svou cestou, jako, takže je to prostě takový ten element, jako, který tam dodá. Jako. Jsou některé kapely, které jako posloucháme, dá se říct vlastně všichni v té kapele, ale těch je opravdu málo a spíš se určitě lišíme tím, že každý poslouchá jinou. Jako třeba klávesák, siždi, elektroniku a takové věci, já jakožto nejstarší, tak jako valím death metal, že jo. Penězí, jako a těch peněz není nikdy nazbyt, takže pro nás je priorita vyloženě to studio a udělat tu desku jako v rámci možností, tak aby byla poslouchatelná, zvukově přijatelná pro toho, jako kdo nás má, nebo pro ty, kdo nás mají rádi. Jako, jo, jako, nebudu si nalhávat jako těch kapel dneska moc, takže